zapívám teď přes doly, jo. Velkou píseň o vesmírné story, aby věděl každý, kdo to slyší, jak vesmírné dějiny se píší. První, kdo zažil vesmírné chvilky, byly malé mušky od 100 milky. 100 kiláků 47. A i s žitem sedli si za snázem. Ve skafandru ušitém na míru, rok později letěl do vesmíru. Ale zhruba v poloviční výšce chudák makak Albertu dusil se. Ještě o rok později Albert II, nejprvnější mezi svými druhy, bez problémů 130 kiláků, zabilo ho selhání padáků. Albert třetí, čtvrtý, ba i pátý nenalezli živý cestu zpátky. S nimi končí velká práce tajná na raketách Wernera von Brauna. Potom letěl až k nebeské výši Albert šestý a 11 myši. I když let proběhl jen ve stáru, pomřeli pak v horkém pouště žáru. Taktéž v roce 51 vrátili se deciky s cigánem. Decik umřel příště s venkou lisou, takhle smutně dějiny se píšou. Pak letěla v nadpozemskou výšku raketa, co nesla zrskališku. Dva pejskové, co podobní ptáku, ve zdraví se snesli na padáku. A pak v roce 57 první zvuk, co zazněl z nebe na zem, tak jak vám teď zní tu balalajka, ze Sputnika byla slyšet lajka. Na sklidnění zlé studené války do USA jde štěňátko strelky. Obletěla zemi na Vostoku 18krát v 60. roku. Nikita dal fenku, John měl pejska, tím pádem se pušince nestejská. Ze štěňátky v náruší pak vzpomíná na Chruščova paní Žakelína.